Totiž to vypadá, že rodina Kořicová tady zastoupena nebude, že zůstane jenom navždy na plakátě. A teď už je nakonec teda majster Martin Hrváš, který přichází doprovázen mladými hudci, jak jeho zvykem, čím dál mladším. Jaký jste si zvolil repertoár a z jakého duchu vysvětlete nám? Tak já jsem dával pozor, co to zpíval, aby se to neopakoval. A naštěstí teda ta písnička, kterou jsem si napísal, tady nebyla. Já jsem si napísal písničku koledu, kterou k nám chodívali zpívat cigánky. Na to jsem se vždycky velice těšil, protože na štědrý večer, tak po té debatě hodně tetky, Daka a další cigánky došli a zpívali na Vánoce, na ty hodiny. On to zpívali ještě po cigánsky. A to bylo krásné, protože oni už byli tak trochu lízlé, tak oni se tady se vždycky mádi a celé rodině prvý všechno nejlepší, ale hned už jim jazyk laputal ke slovici, tak měli jsme taky stanu slovicu. Oni byli tak vybavené, že jednak měli na zádoch košinu takovou a Daka měla remeň, za tím remeněm dvě flašky. Jedna byla na slovicu, druhá na víno. A vždycky vypojí tu štampuru, teď už to ještě nebylo. Měli aj trachter, jak se říkalo, tu druhou fíkli do té skrejky a bylo. A my jsme ještě vždycky chlapci jako mají na druhý den chodili k Jožinovi a říkali jsme si, že chlapci pojde Jožinovi na směsku. Objevný etnografický teda postřed majstru Daka, však to víte, že na Štíbovýkách Katarina Kača. Majstře, zastývajte tu cigánstvo a potom se ještě přihodíte.